Ahoj v naší vaší kouzelné školce. Vidíte? Máme tady velikánský strom. Jdu si ho pořádně prohlídnout. A tralalalala, pích! Jo, školkáčci, tohle je strom pichlavec. Kdo ho sem dal? A proč? Je, co když teď usnu? Jako šípková růženka. Já nechci spát 100 let. Pomoc, Lucko. Ahoj, holčičky a kluci. Ahoj, Filipku. Ahoj. Ne, neboj se, neusneš. Tohle totiž není strom pichlavec, ani šípkový keř, o který se píchla šípková růženka. Tohle to je kaktus. Kaktusy jsou pichlavé, to máš pravdu. Ahoj, Lucko, kakabus. To mi někdy říká Faninka, když trucuju, že jsem kakabus. A teď už vím, co tím myslí. No, tak kakabus někdy možná si, to ano, ale tohleto, to je kaktus. Kaktus, aha, a proč ho tady máme? No, proč? Protože, víš, já ti nevím, holky, kluci, nenapadá vás něco? Ne, jo, ten kaktus si chce s námi hrát, já se ho zeptám. Pane kaktus, umíte hrát třeba na schovku? Tak na schovku si asi hrát nechce. No jo. Tak co by tak... Je Lucko, proč chodíš dokola? Co? Kaktus si chce hrát na chodíbešek okolo, tak já se přidám, jupí. Ne, Filipku, ne, já přemýšlím, víš, já přemýšlím. Vidíš, jak já přemýšlím? Jo. Přemýšlování je strašně těžké, já vím. Mně to taky moc nejde, ale zkusím to taky. Tak a už přemýšluju. Já přemýšluju. A co jsi vypřemýšloval? Že bychom mu mohli zaspívat. Jo, ale kdybychom znali nějakou kaktusí písničku. Říká se kaktusovou, ale jo, známe. No ano, já jednu o kaktusu znám. Holky, kluci, chcete ji naučit? Jasně, prosím, nauč nás se školkáčky kaktusovou písničku, jupí. Kaktus bude rád a bude si pak s námi hrát. Tak pozor, připravte se, soustřeďte se, jo. Jdeme na to. A chlupatý kaktus mám tak rád. Teď vy? Jo, chlupatý kaktus mám tak rád. Je to můj zelený kamarád. Je to můj zelený kamarád. Chlupatý kaktus mám tak rád. Ten musí na stráži stát, když jdu spát. Jupí! Umíme kaktusovou písničku, totiž kakabusovou. Ale spinkat ještě nejdeme, že ne? I když školkový kaktus stojí na stráži, viď, Lucko? To víš, že nejdeme, Filipku. Dneska nás totiž čeká ještě spousta dobrodružství. Je balon. Budeme si házet. Gól! Lucko, ty hraješ fotbal? Takže školkáčci, spletl jsem to, nebude se házet, bude se kopat. A teď kopu já, jupí! No jo, ale Filipku, co? Bohužel nemáš do čeho. Holky, kluci, nespadl tam k vám náhodou náš míč? Ne, to není on. Ten taky ne. Tak, Filipku, náš kopačák se někam zatoulal. Je, ten balón se jmenuje kopačák? Jo, to protože se do něj kope, viď? A kopání mě moc baví. Ve fanfárii si také kopeme. No mě to taky baví, Filipku, ale fotbalistka, to jako já, nebo fotbalista jako ty, bez kopačáku,
To je jako... Jako fanfárie bez skřítků, víš? No, tak nějak, no. Ach jo. Mám nápad. Zkusím ho zavolat. Já někdy fanince taky uteču, ale když mě zavolá, tak přijdu. Teda skoro vždycky. No, tak můžeš to zkusit, ale nevím. Tak, dívej, jo. Kopačáku, kopačáku, vrať se. My se školkáčky a Lucka si s tebou chceme hrát. Vrátil se, poslouchá, to je co? Hera, no tak to je skvělé, náš fotbalový trénink může začít. A já budu brankář, to už trochu umím, naučil jsem se to, když jsme hráli s Františkem. No jo, ale ve fanfáry máme bránu i se sítí a tady ne. Počkej, myslím, že Michal tam má nějakou síť na ryby. Ta by nám mohla na takový školkový fotbálek stačit. Budu chytat kopačák do sítě jako ryby. Tak to by šlo. Pozor, postřeh. Chytil jsem to, jsem nejlepší školkový brankář. Nebo spíš balónorybář. Ty Filipku, když ti to tak jde, co kdybys chytil třeba pohádku? Šestek, švest, kestek, mně to nejde, to neplatí. Školkáčci by to určitě taky neuměli. Tak se zkusíme zeptat. Holky, kluci, znáte jazykolamy? To jsou takové ty větičky, na kterých se lámou jazyčky, tedy skoro. Znamená to, že je obtížné je vyslovit. Jo, to je strašně těžké. Ale zábavné. Tak schválně, zkuste říct to, co Filipek. Pět švestek, šest švestek. No vidíte, jak vám to jde. Filipku, ty to taky určitě zvládneš. No, tak já to zkusím tak. Pět švestek, šest švestek. Jo, pět švestek, šest švestek, už to umím, Lucko. A jazyk se mi nezlomil. Bravo, Filipku, bravo. No a protože pět nebo šest švestek už tady máme, podzimně si zamlsáme. Počkej, švestky máme, ale obrázky nemáme. Ajajaj, no, ještě, že jsi mi to připomněl, Filipku, máme, neboj se, tady jsou. Je, Lucko, ukaž první obrázek. Tak, Adélka Veselíková nám nakreslila své oblíbené skřítky, které má moc ráda. Je, a to jsem já a František a Faninka. Je to tak, a podívej, to je krásný obrázek od Viki. Srdíčko z lásky. Ano, Filipku. A tohle je obrázek od Tády. Jsou mu 4 roky a namaloval fotbalisty. Je, děkujem. Fotbal mám moc rád. To ano. Jú. A podívej, to je nějaký velký obrázek, je složený. No jo. A nakreslila ho Sára. Jsou jí 4 roky. Teda ten je moc krásný. Krásně barevný. Je. A poznáváme Františka. Jo. Namalovala ho Sandruška ze Zdic. Je, děkujeme. A Lucko, už poslední obrázek. Dobře, tak pro dnešek poslední obrázek je tenhle kohoutek u babičky, kterého nám nakreslil Kubík. Jsou mu 3 roky. Teda ten je krásně barevný. Holky, kluci, moc vám děkujeme za vaše obrázky a těšíme se zase na další. Mějte se fanfárově. Ahoj, polkáčci, ahoj.